It's all about humanity. About humanity. Vole, Espanol, ty vole. Kam jedeš ty? To je záchranářská ulička, to není jako vole. Jste za debila, ty vole. My tady děláme záchranářskou uličku a Espanol, ty vole, s kamionem si to pálí dopředu. Ano. Můžeme? Jedem, pane, šup! Ty vole, takhle se to nedostaneme, ale. Jako ty vole, jej ty lokální. To nemůže se mít takhle přes ty světla, ne? Bych si tak jako tipnul, že přes ty světla to není úplně jakože v pohodě.